Dražba dobrých skutků, tak co tam máte letos? Aha, kolektivní, jasně. Patron. Patron pro kluky z dětského domova, to je ono. Zkusit tak. Honzík. Ten je jasný. Put, tady asi... Nevíme. Ještě volá někdo, ty. Ano, slyším, Honza. Honziku, ahoj. Jdeš na dražbu dobrých skutků letos? To budu dělat. Vím, já to mám napsan v diáři někde, kdy to je. Prosím tě, já jsem čekal, že mě pozvou, ale nemám pozvánku, ale potřeboval bych, jestli bys za mě nevydražil patrona pro kluky z dětských domovů. Ne, hele, to já nezvládnu. Ne. Sorry. Ne. Ale tak víš co, to je maličkost přece, jako je to dobrý skutek, ne? No, já mám to LGBTQ+ centrum. No ne, tak to je, jenom tam vyběhneš a vydražíš, já bych ti byl strašně vděčný. A já teď nechci, víš, že jakože mě bylo tak jako hodně teď všude, nebo jako... A tak nedělal bys to jenom pro mě, ale i pro ty... Jenom pro mě tady volá teď někdo ještě, tak já budu s tím končit, jo, sorry. jo, tak měj se hezky, Honziku, ahoj. Ano, Honza, si naslyšíme se. Do show k vám. Jo, asi tak klidně. Rád, já teď moc nemám co, tak jo, tak když tak termín mi pošlete jenom. Hello, Mr. Tarantino. Very nice to meet you. I'm your biggest fan. No já jsem taky ready, no tak super, tak to rád slyším. Hele, prosím tě, potřeboval bych, abys tam vyběhla na to pódium, ideálně zmínila nejen dobrý skutky, ale i třeba mě nějak, jako, ale trochu jenom. Doledíme to pozejtří, třeba pozejtří, měla bys čas? Haló? Elizabeto? Haló? Hola, Himalaya volá, pardon, pane Jaroši, dobrý den, Karel Kovář, telefonu. Kovář? Neznám, no povídejte. No, víte co, já se tam chystám, ale já tady mám teď řídkej vzduch a se připravu na další expedici. Sorry. Magor. Řídkej vzduch. Tak lábus. Ano? Pane Lábuse, dobrý den. Karel Kovář, Kovy, dobrý den. Ale vím, ano, vím ho, Kovy, ano. Prosím vás, mám na vás prosbu. Potřeboval bych vydražit ještě jeden skutek na dražbě dobrých skutků. Patrona pro děti z dětských domovů, pro kluky. No, kdybyste ještě přidal třeba na ješky. Na ješky? Tak nový odvětví, že jo? Ješky zvládnem. Tak to by bylo super, no. Pane Lábuse, vy máte zlatý srdce, vy jste maják naděje. No dobrý srdce, ono sice hezky dobrý srdce, víte, ale důležité jsou peníze. A pro ty dobré věci jsou přímo nutné, hrozně nutné. Jsme domluvení. Naschle. Ježci.